Inkofit.cz. Inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz. Dnes uvidíte životní zpověď českého pornokrále Roberta Rosenberga. Absolutně bez cenzury. Sex, drogy, vězení i totální životní krach. Tohle všechno zažijete s naší novou limuzínou. Škodou 105L. Ano, vidíte dobře, tohle auto existuje. Tak než vyrazíme, proklepneme si ho. Tady vám představuji moji škodovku. Dělali jsme na ní s kamarádem, s Martinem Jinkem. Za 5 měsíců postavená, je tam bar, je tam lednička, velká sedačka, která by mohla pojmout až 7 lidí, ale protože jsme omezený váhově a samozřejmě předpisově, tak je to oficiálně pro 4 lidi. Kastle je 105 škodovka, prodloužená přesně o 3 metry, vystužená nosnými jekly, karoserie dlouhá 7 metrů a 16 cm, řídit se s tím po silnici můžeme do 100 km za hodinu při spotřebě kolem 7 litrů. Já jsem to nikdy nějak přesně neměřil, protože... Počkej, jak jenom 100? Jak jenom 100? No, jenom 100, jedna 120! Je pak. 100 km za hodinu vám bylo uznaný výzkumákem, technickým výzkumným ústavem tady v Praze, takže více jak 100 km za hodinu. Ani to není pak o té pohodlné jízdě, je to spíš taky... Už to není ono. Tohle auto využíváme většinou na svatby. To je hlavní úděl tohohle auta, maximálně nějaký narozeniny a stylové projížďky. Ta je pro tebe připravená. Ta je nejlepší. To je masakr, viď? Ta je dobrá. Viděl jsi to už? Viděl, jo. Na fotce, ale ne, i toho Trabanta jsem viděl. Tady. A tohle je lepší, to se mi víc líbí. Tohle je super. No tak super, tak jdeme na to. Na co jdeme? Do škodovky. My teď vždycky točíme s touhle stou. Ale teď jsme říkali, uděláme forek. A Robertovi... No já jsem zkrakoval, tak se to ke mně hodí, že jo? Ty vole, ty krávo. To je prdel. Ah. Já půjdu asi takhle sem dozadu. No, on to nevypadá na obraz pak. Ty vole, ta panenka? To je Čakova nevěsta. To je na přístavce. To je výborný. Ty vole, to je fakt výborný. My se budeme mít taky rádi tady teda. Akorát... Jde mi ještě ten iPad, prosím tě, tam někde ležící. Akorát to zrcadlo mělo být vzhůru nohama, ne? Aby se z něj dalo šňupat. Vždycky ještě najdou kamery, nebo mě. Ty krávo! Ty vole, to máme i hvězdy. To jsem zažil v Rolls Royce ve Phantomu. Hele, ale teď máš, já nevím, jestli teda běží kamera nebo ne, ale byl jsem na takovým tom vyšetření, jak ti kontrolujou všechny mikroby a škrkavky a prostě všechno, fakt úplně veškerý tělo. A normálně frajer mi řekl, že jsem druhý nejlepší výsledek za dobu jeho kariéry. Ne, to fakt, bylo, a to bylo ale zvěro lékaři. Povídám zvuk, tadyhle s princeznou ti povídám. Pohodě. To se mně moc líbí. To by si rád pohrál, jo, tady. Trošku zima, jinak je to výborný. Tak já myslím, že my se zahřejeme. Toho jsem se bál. Tak rozjíždíme škodováckou limuzínu s Robertem Rosenbergem. Roberte, čau, ahoj. Čau, ahoj. Několik člověče zásadních věcí na tebe mám. Našel jsem, nebylo to ani tak problematický, na to... tebe něco najít, viď? To právě se divím, na mě nikdy nic nenašli, proto jsem na svobodě. To... Tak začínáme z ostra. Hele, já ti to řeknu, jak to je. Wikipedie, no. Jo? V podstatě světový portál, kde je úplně všechno. A bývají tam jenom fakta. To asi ano. Tak jako by víme všeobecně. Tam se hledají věci. Právě, že tam fakta nebývají. Právě, že tam bývají věci, které tam dodají ty lidi, kteří to doplní. Což se zjevně stalo, protože poslouchej, jo. No. Když jsem tam zadal Robert Rosenberg, víš, co tam je? Tak ono těch Robertů Rosenbergů je víc na světě. Tohle budeš ty, jasně, no, ne? Povídej. Nejznámější český heterosexuální pornoherec. Ano.
souhlasí to tady? To dejme tomu by šlo. Ať to jako srovnáváme, jo. Účinkoval ve více než 2500 filmech. Ano. A měl přes 8000 sexuálních partnerek. Ano. Jo, a teď to pokračuje dál. Robert Rosenberg je vyučený strč prdel. Ano, to fakt nejsem. A to tomuto povolání se věnoval pouze 2 měsíce. No. Poté začal s prominutím šustat jako prase. A místo toho, aby přesídl do Prahy, kde se dostal k povolání pornoherce, tak pokračoval všude. To je Wikipedie, to mě jako strašně šokovalo totiž. Tak víš co, já vždycky říkám, všichni lžou, když jim za to dobře zaplatí. To vidíme v naší politice, že jo. A tak jako, tam prostě to tak vyšlo, no. Mě právě jako zarazilo, já jsem měl tušení, že Wikipedie je prostě portál jako naprosto slušný, jo, rozumíš? Proto jsem na to chtěl reagovat. Hele, já vůbec jakoby tyhle ty portály, já to nesleduju. Já jediný, co mám rád, tak to je právě Facebook, protože tam si můžeš najít úplně všechno, co chceš a víš, že všechno je lež. Takže tam máš jistotu. Hele, a nezačínáme moc tvrdě? Ne. Já bych na tebe chtěl utočit, jenom jsem na to fakt chtěl reagovat, protože ne, mi to přišlo jako zásadní. Na mě vůbec neutočíš. Hele, a seš brán ty sám pro sebe jako kontroverzní postava České republiky? Jo, 100% a jsem na to pyšnej, já jsem fakt rád, protože já celý život jsem dělal věci, které mě bavily a já jsem měl dvě dětské přání a bez legrace tyhle ty přání jsem měl třeba dejme tomu od 12 do 14 a obě dvě tyhle ty funkční přání jsem si splnil a pak jsem měl jedno hmotné přání. A to jsem si taky splnil, takže já když to... Jako a co to je teda? Tak já to řeknu tak, jak to je. Já, no? Když jsem byl malej, tak jsem objevil sbírku porna u mýho táty, protože za komunistů to bylo zakázaný. A já jsem ji prodával a strašně jsem na tom vydělal. Ono shodou okolností to bylo ofocený materiály policie, takže tenkrát veřejný bezpečnosti. Takže to bylo ofocený ještě navíc, jo? To no, nebyl teda origo. To můj, si... tatínek byl, jo, fotograf, to byla jeho práce, jo, že to musí vždycky ofotit, takže to jsem měl. A na tom jsem vydělal hrozně peněz. Tenkrát byl průměrný plat třeba 1800 korun a já jsem za měsíc vydělal 2 víc. Takže prostě skvělý prach. Jak jsem říkal, tuhle práci bych chtěl jednou dělat. A to ti bylo teda kolik, jsi říkal? A tohle by mohlo by být nějakých 13-14, dejme to. Jasně. No a druhý moje, když jsem začal boxovat, což je taky někdy kolem 14. roku, tak jsem si říkal, že bych si chtěl jednou zaboxovat s mistrem světa. A to se mi stalo loni v zimě, to jsem si zaboxoval s Lukášem Konečným, který byl mistr světa. Takže já jsem si v obě dvě takové. Čili teďka hlavně zase je, ne? Teďka nedávno... Teď, tohle to nebylo o mistra světa, to byl mistr Evropy. Jasně. Takže já jsem si splnil v obě dvě takové svoje dětské přání. Takže já už jsem si na tomhle světě splnil všechno, co chcem. No a tam nahoře, tam mě budou milovat, takže tam se těším. Hele, a dneska třetí splněný životní přání, jízda pořádnou károu. Já musím říci, mě jste udělali hroznou radost, že všichni mají takovou tu luxusní limuzínu. Bo mě všichni vědí, že jsem bankrotu, jsem chudák a tahle limuzína, mně se to fakt líbí daleko víc a hlavně je česká. Já jsem nacionalista, takže ať je škodovka, no. Tak hlavně musíme pochválit, že jede. To je to základní, protože jsme to tady napěchovan technikou a vším a přesto to jede, takže je to kvalitně udělaný. Je to určitě. Je to skvělý, trošku chládek, ale... Je to dobrý. Ale je hezký, jak jsi jako pracovně dobře myšleno postižený, jak řeknu, je to pěkně udělaný a ty už reaguješ a už se směješ a už to máš radost. Já mám radost z maličkosti. Já jsem zjistil, že... Počkej, takhle, jak je to dobře udělan, tak tě to potěší prostě. No jasně, no. Jasně. Tak to je základ, že jo, aby ty ostatní byli spokojeni, aby to bylo dobrý. Jo, ale nebudem se teda dneska bavit o nějakých ptákovinách, ne? Ne, to určitě ne, budem se bavit o pičovinách. Ještě dneska v 7-metrový limuzíně s Robertem Rosenbergem uvidíte, jak vznikl dnes už legendární hit internetu. Robertův první casting. To si myslím, že začalo dost fungovat. Jo, návštěvnost byla dobrá. Problém byl, že já jsem byl vždycky skvělej... Ty jsi byl vždycky skvělej. ...producent, to jsem furt, že to jako o tom nikdo nepochybuje, ale... Roberte, jaký jsou věci, které ty jsi zažil v limuzíně všeobecně? Protože to nemuseli být jenom rozhovory. Tak já se přiznám, já jsem limuzínou jezdil v Americe, dá se říci furt. Já jsem to měl jakoby služební auto, takže jsem zažil moc věcí, ale ne vyloženě v dlouhý limuzíně, ale v krásném Rolls Royce ve Phantomu 2, tenkrát přišel na trh
úplně novinka, byl asi 14 dní na trhu, můj šéf si ho hnedkom koupil. Ono je to vlastně hodně podobné jako tadle. Jo, je no, to, no. Jo, ten strop je skvělej, protože ten strop je přesně jako to je v tom Fantomu, oni tomu říkají noční obloha, tak to je přesně takováhle noční obloha. Ono to stálo i stejný prachy, tohle tomu bych věřil. Ale tak pro mě přijel na letiště, tenkrát jsem tam přijel s mojí manželkou a teďko můj šéf otevřel dveře, vyšel v pantoflích, kraťasech, v tílku, což je další pravda, že on si sám řídil to auto. A teď nám začal otvírat dveře a nikdy jsem nezažil, jak jsou Američani fakt s prominutím ovce, jak najednou všichni vytáhli foťáky, mobily, kamery a každý nás natáčel a fotil a chtěl zjistit, co jsme zač, že si můžeme dovolit takovýhle drahý auto. Tak, tak to budeš mít tohle, budeš mít dneska úplně to samý. No to... Kamkoliv s tou Škodovkou přijedeš, tak všichni berou foťáky a fotí to. Fotí to, točej to, to doufám. A říkají, který zvíře v tom jede. Ale jinak já jsem v limuzíně zažil snad všechno, sex, drogy, prostě skvělou muziku, jo, moc takže toho bylo. Jedno zklamání, nic z toho dneska nezažiješ. Ne jo. Ne. Počkej, ale jste mě lákali, že sice nedostanu honorář, ale že prej dostanu. Jako na prvním castingu myslíš, jo? Že tak, dneska jsem v konkurzu já teda. Ne, ty jsi vlastně tak jako pracovně bráno si myslím toho zažil celkem dost. Pochopil jsem z toho, když jsi říkal tvůj šéf, že jsi byl někde zaměstnaný v roli pornoherce. Já jsem byl pornoproducent a byl jsem vlastně jediný evropský producent, který v té době v té firmě pracoval. Jasně, já jsem původně myslel, jako, že teda ve světě si byl někde točit a potom si se stáhnul sem zpátky a stal si se producentem jako v českém pornoprůmyslu. To je právě, se mnou to bylo složitý. Já jsem od začátku kariéry většinu času cestoval. Já jsem to měl udělaný tak, že třeba 14 dní jsem byl ve Francii, 14 dní jsem byl v Itálii, 14 dní v Německu, 14 dní v Čechách. A takhle jsem hodně rotoval, protože tenkrát to bylo moderní. Pak se to dost, když jsem začal dělat s tou americkou firmou, ustálilo, takže to bylo třeba 3 týdny Los Angeles, 4 týdny Miami, pak se letělo do Ruska, pak jsme byli třeba 3 týdny v Rusku, pak jsme na chvíli jeli do Čech, tady jsme zase odvedli svoji práci a zase jsme jeli někam pryč. To znamená, pak když jste byli teda v Čechách, tak si teda vymyslel první casting, nebo tyhle ty videa, který si dával sem do Čech na internet? To, já bych řekl, že jsem to nevymyslel, já se přiznám, tohle je jedna z věcí, kterou jsem okoukal, ale dal jsem do toho ten punc opravdu prvotní, nebo že ta holka nikdy nesměla točit. To byla skutečně podmínka, že ty holky nesměly být známy. První casting přede mnou dělal Pierre Woodman, což byl producent, který ho do dneška mám rád a líbí se mi jeho práce, ale on právě se do toho bral holky, které už někdy točili a bylo to vidět. Když to já jsem chtěl prostě fakt to čerstvý maso, kdy vidíte ve očích ten strach, co ten debil zase vymyslí a prostě takhle to fungovalo. Takže tam teda byly holky, které neměly žádnou zkušenost se sexem, ty jsi byl ten učitel a vlastně všem těm divákům si říkal, co se jak dělá, jak by to teda měli praktikovat. Jo. Tak. To si myslím, že začalo dost fungovat. Jo, návštěvnost byla dobrá. Problém byl, že já jsem byl vždycky skvělej. Ty jsi byl vždycky skvělej. Producent, to jsem furt, jo, to jako o tom nikdo nepochybuje, ale neuměl jsem prodávat. Já jsem totiž takový pitomen, že já vždycky všechno všem dám zadarmo a každá, která si řekla, jak jsem jí dal zadarmo. Ty máš vlastně velký srdce v podstatě, no, teda, že jo? Určitě, no, určitě. Takže jsem na tom nikdy neviděl. Na mě vydělávali ty ostatní a já jsem byl chudák. Takže to nebyl biznis teda ten první casting nebo tyhle ty videa, který si natáčel? Tak biznis to byl, ale nevydělávalo to tolik, kolik by to mohlo vydělávat, protože, jak říkám, neuměl jsem marketing. A kolik třeba je jako cena za jedno video pro tebe jako tak, aby si byl spokojený? $2000, když v té době byl dolar nějakých 25, tak to bylo pro mě jako ideální, těch 50 tisíc za scénku. Za jednu tu scénu? Za jednu scénku. A dneska v tom poměru si předpokládám, jsou ty ceny už úplně někde jinde? Dneska jsou lidi, kteří točí jednu scénku za 10, za 15 tisíc, což mně přijde úplně hloupý, ale v době internetu, kde je všechno zadarmo, tak asi se ty lidi chtějí uživit, proto jsem odešel. Jak se říká, odejce má v nejlepším a já jsem asi odešel ve správný čas. No a pak si teda vlastně, pak jsme tě asi jako Češi vnímali hlavně v rámci aférky s Uklízečkou. Kdy tě teda vlastně tenkrát... To jsem ještě točil. Jasně, no. Tak to byla taková druhá vlna jako tý známosti Roberta Rosenberga, si myslím, v Čechách. No. Kdy tam potom teda haprovalo nějaký vězení, nějaký takovýhle aférky. Potom to byl vlastně odchod tvojí manželky Žanety. Ano. Jo. A v ten moment se to jakoby lámalo ten chleba pro tebe pracovně tady v Čechách?
Ne, to už, když vlastně my jsme se vrátili z té vazby, tak sice jsme ještě jakoby něco málo dělali, ale právě já jsem přišel o tu zakázku v té Americe a jelikož já jsem sledoval nejznámější weby, ne na kterých je porno, ale kde se píše o pornu a viděl jsem, že ta návštěvnost klesá, že prostě ten internet všechno válcuje, prodejnost DVDček začala prudce klesat, tak jsem si říkal, už to asi nemá cenu, chvíli jsme to ještě drželi a dali jsme si nějaký limit, do kterého můžeme jít, dokud to budeme dotovat. Jakmile to budeme dotovat moc dlouho a nebude to přinášet úspěchy, tak se na to vykašlem, tak jsme se na to vykašlali. Hele, a jak dlouho jsi byl ve vězení vlastně? Já jsem ve vězení nebyl, já jsem byl jenom na vazbě, tak. Tam jsem byl 6 měsíců. Což se dá brát jako vězení, ne? Tak já bych... Já tam nikdy nebyl, já se na to ptám jako možná laicky, ale... Jako je to výchovný, jo, teda? Je to výchovný, je to zajímavý a zvláště, když tam pak sedíte a přijdou za váma pánové od policie a teď vám sdělej vraždu a vy se zeptáte, koho jste zabil, teď oni vám řeknou nějaký jméno a vy vůbec nevíte, nebo vám sdělej, že jste obchodoval se zbraněma, tak se jí taky zeptáte, s jakýma, jo, a takový, takže jako občas se tam člověk o sobě dozví věci, které ani nevěděl, pak většinou teda se to po nějakém čase vysvětlí, většinou ku prospěchu teda toho postiženého, ale já si myslím, že u nás ta vazba a ten výkon trestu má spíš ten princip zastrašovací, když někoho potřebujete zlikvidovat, tak ho na chvíli zavřete, tím přijde o přátelé, dá se říct si, na veřejnosti začne působit jako negativní osoba, no a přijde o majetky, protože samozřejmě nemůže splácet. V dnešní době, kdy má každý druhý hypotéku, kdy má nějaké věci, tak prostě dokážou toho člověka dostat do krachu, no. Hele, a byl jsi na dně v té době? Intimní zpověď českého krále pornoprůmyslu dneska končí, ale už příští čtvrtek uvidíte druhý díl a ten bude ještě pikantnější. Čeká nás škola sexu a dokonce se Robert rozpovídá i o lidech kolem nás. Dívejte se na Limuzínu za týden na Očku. Jinak jak jsem mluvil o tom pornu, no, tak to byly soukromé sbírky našeho ex-prezidenta Václava Havla. Profi.cz, inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz